Ježišmarja, včera tady bruslili. Jeď tady, každý jezdí na tu červenou. Jsi blázen, tady vlak nejel už asi 100 let. Hoď mi to kladivo. Došli ti náboje, viď? No tož chlapě, tomu rozumím, ne? Však jsou elektrikár. Tenhle ten druh znám, ten není jedovatý. Hele, medvěd! Vyfoďte s ním. Jasně. Pojď, tady ty miny už dávno nejsou. Jednou ti to neublíží. A teď vám ukážu, jak se chytá had. Chytně, jo? Hele, Kajínek. Brzy máte spravený, můžete jet. Dobrý, ten žebřík nedrž. S helmou jezdí jenom lidi sráči. Neboj, moci se lidí bojej. Hele, jelen. Hele, hušovka. Koukej, co jsem našel! Tádo, ochutnej, co jsem navařil. Hele, zbijeme určitě sám. Ty, že seš mafián, jo? Nechceš miláčku řídit? Hele, koukej, někdo nám poslal poštou cukr. Hele, koukej, jak to přeskočím. Hele, koukej, teď pojedu bez držení. Neboj, to je prášek jenom na rýmu. Neboj, teď není nabitá. Pane doktor, nebude to bolet. Miláčku, co bys řekla na to, kdybych tě prohrál v kartách? Dobrý, ten pes je kliďás. Jako mě to nezajímá, to mistrovství světa, já to prostě vypnu. Hele, jste jak toho policajta vystrašil tou kuličkovkou. Rýma ještě nikdy nikoho nezabila. To jsem viděl v televizi. Takže ty pojistky si teda vypnul, jo? Máma říkala, že můžu. Ještě jedno a jedu. Ať se řídím dobře, ty vole. Hele, hvězda.